Tak, vítejte u mého nového kanálu, jmenuji se Fallen Angel a budu s vámi natáčet Minecraft. Tak tohle je Smatter Sam 58. Tady to je můj nový svět a zatím jsme tady jenom začali, udělali jsme si baráky a teďka budeme hrát úplně poctivě, bez ničeho, tak já vám to jdu ukázat. Možná budou někdy nějaké lagy, ale tak to se může všechno spravit. Ahoj. Čus. Hej, ty máš maso, dej mi. Počkej, jdeme do nějaké jeskyně? Tak já nemám krumpát, že jo? Tak pojď. Já ti ho... Nebo počkej, já si ho udělám. Čekej. Jo, abyste neřekli, že hraju s diamantovýma věcma od začátku, tak já je všechny vyházím. Hele, Mates, ne, že je sebereš. Kde máš? Jakmile je sebereš, tak víš, co tě čeká. Co? Ban? Ne, to nechci. Já taky už mám krumpáč. Oj, ty vole, já je sebral. Tak je zahoď. Jo, a jeden udělej i pro mě krumpáč. Ježíš, proč furt mám ty věci? Proč? Můžete mi to vysvětlit? Tak. Dobrý. Tak a půjdem. Kde? Už mi ho udělal. O, diamant. Ne. Můžeš si ho vzít. Mám diamant. Můžeš si ho dát do truhly? Ne, začínáme prostě poctivě. Tak já už jsem ho vyhodil. No, tak pojď dolů, ale já půjdu hledat cestu, ale ty mě budeš chránit, protože já vůbec nic nemám. Jo, já mám krumpáč a meč. Jo, jako musíš mě chránit, já mám mídlo, víš co? Mídlo? Jídlo. Jo, jídlo já mám, já jsem ti rozuměl mídlo. Hej, čekaj, já jsem tě ztratil. A proč zabíjíš tu krávu? Mám ji vzít mečem. Vem si jinou, tohle je moje. Sorry. Pojď vole. Tady to mám já. Hele, oba, tak dobře, oba, no. Ale proč mě Ale- zabít? Nevím. Sorry, Au! sorry. Kašlem na ní, jdem, nebudem se tím zabývat. Sice to je nějaký bůh, ale to nevadí. Ale nebo víš co, máš sekiru. Cože? Máš sekiru? Ne. Aha. Hele, ty lítáš? Ne. Aha, tak to jsem měl asi nějaký bůh jenom. Sorry, že jsem tě podezříval. Z neba. Hej, dřevo. Mám 2 dřeva, jo? No tak mi je dej, ježíš. Aha, tak jo, tak chytej. Hej, ty máš krafťák, jo? Jo, protože si jdu asi udělat nářadí, ne? Co tam kraftíš? Teď jsem ti to říkal. Sekirku. Taky. Au. Aha, já mám něco jiného. Čau. Mám tady takový tajný vchod. Tak to seš velký kluk. Že jo, lepší než ty. Máš už nějaký dřevo aspoň. A tak s tebou je práce. To jedno dřevo surový. No, zpracovaný. Hej, ale máš ban, nedotěžil strom. Hele, je to můj server, takže toho nech a takovýhle keci si nech, jo. Sorry už. Omg. Kolik máš? Co tam šeptáš? Nic. Hele, lidi, tak teď se vám musím omluvit, ale musím se odpojit a připojit, protože já jsem měl strašný lagy, vidíte. Už jsme vypli natáčení. No a takže vidíte, už jsme zpět. Oh. Mě se sice vyplo, ale... Já si taky odpojím, že mě se to nevadí. taky laguje. No, To už jsem. No a tak teďka se chceme jít někam do dolů, ale budeme muset nějak přežít noc, sice nevím, jestli to nějak přežijem, ale... Já jdu zatím krám do domečku. Nechoď domů! Já se bojím. Nechoď! Hele, já mám šunky. To je dobrota. OMG, pojď radši, pojď. Oh my god. Jo, přesně tak, oh my god. No, zabij se ještě. Oh shit. Ach jo, s tebou to ještě bude těžký. S tebou to bude těžký. Jo. Au, skeleton, jau! Skeleton! Mě sejmul. Skeleton zvíře. Jdem do něj.
Tak jo. Au, já umírám. Pojď, cikán, moje. To není fér, teďka, já umírám. Mám ho. Jo, když tak máme tu novou verzi, jo? Jo, máme tu úplně tu nejnovější. Kdyby se někdo ptal, kdyby nám někdo psal do komentářů, jakou máte verzi. No ale... Hej, oni to tam možná budou vidět, jako jo. A hele, prosím tě, teď mi uhni, jo? No ty uhni. Běž kopat kousek jinam. Au, už mám jenom 1,5 srdíčka. Tak jako já jsem si tady začal... Hodně se to laglo, tak čekej. Oh. Nesnáším slovo čekej, tak ho prosím tě neříkej. Čekej. Já to myslel vážně, Matěj. Aha, tak jo. Ahoj. Jdi pomoct. Hej, já si jdu vykraftit krumpáč kamenej. To bych až taky narazíme na železo, co? To bych taky rád, ale... Chceš ho udělat? Ale kde ještě máme tam krafťák? Mám ho tady už, víš. Dál. 2 endermeni, kámo, tady jsou. Pane, to seš velký kluk, že je vidíš. Ne, tak se pojď kouknout normálně. Pojď ven prostě. Ale mně se nechce. Aha, tak sorry. No vidíš, že to jde se jí omluvit. Lidi, když tak, to je pokrok u něj, on se snad poprvé za život omluvil. Co mi chybí, tak. Párkrát jsem Minecraft už hrál, ale... Ty vado! Díky. Papras. Co, o co? Abych ti vrátil ty věci. Mi vrať. Hej, kde seš? Já lezu na strom. Tak. Kde seš? Nahoře, se za mnou, mám tě portnout. Ne, nebudem cheatovat. To nejsou cheaty. A jelikož jsem ten server založil, takže můžu klidně portovat. Au, ale hackovat stejně nebudem a právě se mi tady začal... Hej, kde seš? Právě mě tady štvou prasata, protože lezou po stromě jako. Kde seš? Jako nějaký tarzani. Hej, čekej, už tě možná Co vidím! jsi to řekl za slovo? Co? Řekl čekej. Sorry, hej, já se spawnu u nás. Hej, teleportneš mě k tobě, jenom na chviličku. Au. Ne, já jsem odpojil. Sorry. No tyjo, tak už jako tě nebudu portovat, já jsem tě šel portovat a ty jsi byl pryč jako. Aha, tak už můžeš. No tak teď nemůžu, teď po mně jde skeleton, no. Tak ho tak si ukrý někde, ne? No, proč? A stromě! Oh, what the fuck? What the fuck? What the fuck? Skeleton! Oh shit. Hlavně, co jsem to chtěl? Už nevím ani. Ty vole. Ty Což vole. tady jde po mně skel. Tak ty hajzle, nebudeš. Ale snaž se nemluvit prostě. Tak jo, sorry. Pojď ty. Skeleton, ne! Já ho mlátím. Je, mám level 2, jupí. Já mám level a půl, ne. Půl levelu a 2 kosti už máme třeba. Hej, najdi houby, můžeme si udělat 2 houby. No, 6 houb si můžeme. Hej, ščipy. Ale já vím, že možná budete zklamaní. Teda ne zklamaní, jak bych to řekl. Nebudete nadšený, ale já se občas jako ničeho nic budu smát. To já prostě dělám. Sakra. Zase, au. Máte si. Sorry. Aha, sorry. Au. Hej, víš, jak se jmenuju vůbec, ne? Máte. No, ještě ne. Ještě 2 písmena. Čísla. Se jmenuju Mates 58. A ne Mates. Hej, čuně, hej, kolik máš masa? Další slovo, který nesnáším, je hej. Tak kolik máš masa? 4.
Ona tady je ta. Tak mě seber tu šunku, ne? A víš, co je daný taky v téhle nové verzi, to možná to řeknu i tady divákům, že tady přidaný je větší inteligence zvířat, jakože víc utíkají třeba a větší inteligence zombíků, že třeba jako... Už u mě třeba, já jsem mě jednou, když ještě mimo záznam,